nový rok, co by si chtěl popřát fanouškům Karlovarské energie do nového roku? Hlavně zdraví a aby na nás chodili v hojném počtu. A teďka to bylo super, ty vánoční zápasy, přišlo jich hodně a určitě my jsme za to rádi a ať je ten hokej baví, doufám, že jim budeme dělat radost. Tak já bych chtěl všem fanouškům popřát hodně štěstí a zdraví do nového roku a aby nás nadále chodili podporovat v co největším počtu a měli s náma trpělivost. Tak vytvárajú nám skvelú atmosféru na zápasoch. My sme radi, že ich máme, samozrejme pevné zdravie a podporu v novom roku. A ja pevne verím, ak sme odohrali tí dobré zápasy, že v tom budeme pokračovať a budeme ich tešiť aj v ďalších zápasoch. Dobre.